My jsme se dohodli s panem Svěrákem, já jsem mu navrhl, že bych přečetl pár dobových věd o filmu Drhák a že on by to podle svého okomentoval. Rudé právo 1981. Film je nihilistický. To jste mě zaskočil. On je všechno možný, ale nihilistický asi nebude. Je možný, že ten autor nevěděl, co to slovo znamená. Ještě mám jednu citaci, nebo víc jich tady mám. Reflex 2011. Na nejbizarnější akci festivalu kandiduje uvedení filmu Drhák. Co to znamená nejbizarnější? To já vím, co to znamená, ale možná, že to je pravda. Já jsem na to sám zvědav, jak bizarně to tady uděláte, ale ten film sám je bizarní, to jo. Ladislav Smoljak 2004. Svěrákovi se ten film líbí čím dál víc. Děkujeme panu Svěrákovi.